Martin Svědík musel pro dnešní zápas lepit obranu a pane Svědíku, slepil jste ji dokonale, protože jste neinkasovali ani jednu branku. Tak já myslím, sice lepili, že se nám vlastně zranil Káca, zranil se nám Hofy, nebo respektive vykartovaný, ale myslím si, že tahle ta stoperská dvojice, co hrála, tak už spolu hrála v Olomouci a jsem rád, že to zvládli zase s nulou. Už vlastně druhý zápas takhle. Regino Cicília, tak on dnes v prvním poločase nepodával zase tak dobrý výkon a do druhého poločasu nastoupil jako úplně jiný hráč. Nakonec dal i tu vítěznou branku. Měl jste s ním třeba o pauze nějaký pohovor? Tak neměli jsme pohovor, myslím si, že to měl těžký, protože samozřejmě jsme viděli, že dneska na tom terénu bylo velice obtížné kombinovat a že to bylo opravdu o těch odražených balonech a tam si myslím, že zase pár těch odražených balonů sebral a musím říct, že už jsme první poločas jsme měli dvě 100% šance, které si myslím, že kdybychom proměnili, tak už určíme jiný ráz toho utkání a pak jsme teda druhý poločas si myslím, že ten výkon tak nějak stupňovali, že jsme dali branku, měli jsme tam vlastně i další věci, kde jsme dali další gól, bohužel neplatil pro offside, ale v tom závěru jsme zbytečně už zalezli a nechali jsme Teplice jít do nějakého tlaku, ale jsem rád, že tam jakoby jsme pracovali v té 16 pozorně a že jsme to ubránili a máme 3 body, což je důležitý. Co podle vás mužstvu právě chybí v tom, že třeba v takových zápasech ještě nedokáže přidat tu pojistku? Kvalita v finální fázi. Jednoznačně, protože, jak říkám, první poločas už jsme tam mohli mít takový vyřešený ty věci, mohli jsme vlastně uší dovedení vlastně tu první půlku, kde bychom se třeba víc uklidnili a v tom závěru, jelikož dneska to bylo hodně vlastně o těch osobních soubojích a vlastně o těch odražených míčích, tak v závěru tím, že byly nakopávaný balony, tak prostě Teplice nás zatlačili. Nebylo to, že by nás přehrávali vlastně jakoby kombinačně, ale přehrávali nás těma dlouhýma míčema, takže samozřejmě zesílili potom hráče vepředu a bylo důležité chytnout každý propadlej balon a dobře ho třeba odkopnout nebo dobře ho vlastně využít k nějaký útoční činnosti. Takže tam si myslím, že ten ráz utkání taky určil ten trávník.